FAMU Films je projekt naší filmové školy FAMU a je to portál studentských filmů FAMU, ať současných, či ti, kteří na škole studovali. A vlastně snažili jsme se dát dohromady jakousi filmovou kroniku naší školy, protože máme zhruba tak 15 000 filmů v našich archivech a vlastně i ve spolupráci s NFA, které bychom mohli ukázat veřejnosti. Ty filmy jsou velmi unikátní, jsou neotřelé, jsou originální a myslím si, že pro jak laickou, tak profesionální veřejnost bude velice zajímavé sledovat vlastně tu úplně ranou a studentskou tvorbu dnes již renomovaných tvůrců a nebo tvůrců, který nějakým způsobem se velmi výrazně zapsali do dějin české kinematografie. Takže vlastně úplně první film, který tam máme, je z roku 1949. Je to film od Vojtěcha Jasného a Karla Kachyni ve spolupráci a snažili jsme se vlastně zařadit na portál z každé dekády určitý počet filmů. Všechno toto samozřejmě doprovází časová náročnost a řekněme i produkční náročnost, protože my ty filmy hledáme v archivech, digitalizujeme, přepisujeme je z nosičů opravdu z filmových pásů 16-35 mm, beta kazet, videokazet. Je to jako velmi náročné, pořizujeme jim titulkové listiny, velká část filmů vlastně vůbec jako nemá nějaké veřejné záznamy a vlastně ani je nenajdete v žádných databázích, takže je to velmi i cinefilní záležitost, řekla bych. U nás nenajdete filmy, řekněme, takové hodně mainstreamové produkce, ale vlastně jako úžasný, zajímavý, originální filmy, kdy studenti během toho studia hledali svůj vlastní autorský jazyk.